Vrhneme se ještě na jeden příklad na podíl těch exponenciálních funkcí. Takže jdeme na to. Limita se jednoducí okéčna, no, to už asi někoho nepřekvapí. Tak, 3 na n plus 2 minus 2 krát 5 na n plus 3 lomeno 3 na n minus 1 minus 4 krát 4 na n minus 1. Tak, co s tím budeme dělat? Takže zase si to musíme trošku upravit. Takže jdeme na to. Dvakrát to ještě tak napíšu pod to, aby to jako bylo vidět. Tak, a pojďme to postupně rozklíčovat. Tak, 3 na n plus 2. Co takhle jako vedle napíšu? Chytré knížky říkají, že 3 na n plus 2 můžeme vlastně zapsat jako 3 na n krát 3 na druhou. To znamená, co to jakoby je? No, to znamená, že 3 na druhou, to je 9 a 3 na n. Takže 9x 3 na n je tohleto. Dobrý, takže tady místo toho napíšu 9x 3 na n. Tak, je tady minus 2 krát 5 na n plus 3, to znamená tohle zase. 5 na n krát 5 na třetí. 5 na třetí, wow, 29 je 125. 5 na třetí, mělo být 5, 5, 5, ne, to by mohlo být 125 krát 5 na n. Tak, takže 125 krát 5 na n. Jo, všimněte si, jak se jako postupně zbavujeme tady toho n plus 2, takový ty divný věci a už se nám to jako, už se to jako rýsuje trošku jako lepší. Už to jako líp vypadá. 3 na n minus 1, tak to zase 3 na n krát 3 na minus 1. Bacha na to, 3 na n a to 3 na minus 1 je kolik? To je v podstatě 1 třetina. Jak řečeno, je to 1 lomeno 3 na prvou. Jakoby jednička, jo? 3 na prvou. Protože něco na minus něco, to vlastně máme takhle do zlomku jako 1 lomeno 3 na tohle bez toho minus, takže na prvou. Tak. To bychom měli. To znamená 3 na n krát 1 třetina. To je zase minus 4, s tím nic neděláme. A krát 4 na n minus 1. Ježiš, to je to samý. Jsem vždycky tak neslášel zlomky v tomhle. 4 na n krát 4 na minus prvou. Takže 4 na n nám zůstane a 4 na minus prvou je zase krát 1 lomeno 4 na prvou, takže 4. Tak, to znamená 4 na n krát 1 čtvrtina. Tak, a jdeme dál. Zase se napíš, jo, dál pokračuje v těch úpravách. Dobře, já to ještě napíšu. Rovná se. Tak, co teď s tím? No, teď to ještě trošku upravíme. 9x 3 na n zůstává, tohle to vynásobíme, ne? Takže minus 2x 125, to je ještě kolik 250, je to možný? Krát 5 na n. Tohle to, no to zůstane, když tak to jednu třetinu jenom dám takhle před to, aby jsme ty čísla vždycky měli takhle před tím, takže jedna třetina, ale ta třetina se úplně nepovedlo. Tak, krát 3 na n. A jo, tady to vypadá dobře, 4x 1 čtvrtina, tak ty čtyřky jsem vykrátil, mi zbyde jednička, takže to tam psát nemusím, takže mi zbyde minus 4 na n. Jo, 4x 1 čtvrtina jednička. Tak. OK. Jo, už to zase vypadá jako by o trošku líp a zase uděláme to samé, co jsme dělali předtím. No, vytkneme to největší, co tam je. Tak. Zase, co je větší? 3 na n nebo tadyhle 5 na n? No tak vytkneme 5 na n. Tak, a co nám zbyde? 9x 3 na n lomeno 5 na n minus 250. Tak, zase kontrolujeme. 5 na n krát 9x 3 na n lomeno 5 na n, tak ty 5 na n se mi zkrátěj a zbyde 9x 3 na n, což je tohle. Minus 250 krát 5 na n je minus 250 krát 5 na n. OK, takže to vypadá, že to asi máme dobře. Co ten spodek zase, co je větší, 3 na n nebo 4 na n? No, 4 na n.
Takže tady, ježiš, tady je ten zlomek. Tak, jdeme na to. Takže jednu třetinu to necháme. Krát 3 na n. Lomeno 4 na n. Tak, a minus 4 na n, takže to bude jednička. Tak, zkontrolujeme. 4 na n krát tato hrůza. 4 na n se mi vykrátí, takže zbyde 1 třetina krát 3 na n. 1 třetina krát 3 na n, OK. A 4 na n krát minus 1 je minus 4 na n, OK. Takže zatím to jako vypadá docela dobře. Tak, aha. Teď, co s tím? Zase uděláme ten náš klasický for. Vzpomínáte, jak jsme to tam přepisovali v tom videu, jak jsme vlastně, teď vlastně můžu udělat. Já to ještě teda napíšu, aby jsme to měli fakt krok za krokem. Tak, krát, a ten zbytek, 9 krát 3 na n, lomeno 5 na n, minus 250. Já z toho vlastně udělám jakoby dva zlomky, jo, nic víc, to prostě roztrhnu, což můžeme. Je tam všude násobení, takže to není zase takový problém. Tak. Takže to bychom měli. A teď zase, co s tím můžeme udělat? Můžeme s tím udělat právě to, co jsme dělali v těch předcházejících videích. To 5 na n, 4 na n vlastně můžu napsat, že jo, 5 lomeno 4 na n. No a tohle to můžu přepsat takhle. A stejně tak můžu přepsat tohle a tohle. Takže krát 9 krát 3 pětiny na n minus 250 lomeno 1 třetina krát 3 čtvrtiny na n minus 1. Tak. Wow. A jdeme dál. Co si vlastně jakoby takovou uděláme? No tak teďkon, ono víceméně už to jako skoro máme hotový. A teď jenom o to, co to jakoby znamená. Tak. Teď, když se na to podíváme, všijete si 5 lomeno 4 na n. Všijete si, vzpomínáte se, jak jsme tam měli prostě v tom předcházejícím videu nějaký číslo, ale to bylo menší než 1. A když jsme to začali dávat na n, tak se to začalo blížit 0. A co když 5 čtvrtin začneme dávat na n, na prvou, na druhou, na třetí a tak dále? Co se s tím vlastně začne dít? No, když si vezmete 5 čtvrtin, no už asi jako chápete, kam tím mířím, jo? Je 1,25. Jestli se nemýlím. Jo, to je tohleto. 5 čtvrtin 1,25 v desetinném čísle. A když se dám na prvou, tak mi vyjde 1,25. OK, co vydám 1,25 na druhou? Tak mi vyjde kolik? Když se to dávám do kalkulačky, tak něco takovýhleho. 1,25, co když to dám na třetí? Tak mi vyjde kolik? Něco takovýhleho. A což to budu dát na čtvrtou, na pátou, na šestou a tak dále. A to n jde do nekonečna. Má tohle to n tady. Můžu dávat vlastně jakoby do nekonečna. Takže když to budu podávat do nekonečna, podávat se jako ty čísla budou tadyhle větší a větší, to je 1, 2, 3, 4 a tak dále. Tak vlastně si všimněte, ty čísla, co se s nimi děje? No oni rostou 1,2, 1,5, 1,9, takže to vlastně jde do nekonečna, ne? Do plus nekonečna. To znamená, co je jako náš výsledek? No, že tohle půjde do plus nekonečna. Tak, a teď tady vlastně mám 3 pětiny na n. Všimněte si, 3 děleno 5, to je menší než 1, to znamená, je to žádná celá něco. A když to žádná celá něco, jak jsme si ukázali, že jsem předcházející věru, začal mu dávat na n, na prvou, na druhou, na třetí. Tak jsme si říkali, to je k nule. 3 čtvrtiny, co se bude dít? 3 čtvrtiny zase, je to, není to větší než 1. Ale je to menší než 1, to znamená, je to žádná celá, blablabla. Takže 3 čtvrtiny, když jsem zase začnu dávat na n, tak to zase půjde k nule, jako jsme viděli v tom předcházejícím videu. No a teď, když si to jako shrneme, tak co je vlastně výsledek? Tady vyjde 0, krát 9, 0, minus 250, takže nějakých minus 250, tady 0, krát 1 třetina, tady 1 třetina, minus 1, zase nějaký číslo. Ale de facto, zajímá nás to, no stejně to celý vynásobím plus nekonečné, ne? No tak mi stejně vyjde plus nekonečno. Jo, takže jsme si takhle ukázali, že prostě výsledkem bude vlastně nekonečno, respektive plus nekonečno. Tak,
Takže snad tomu bylo aspoň trochu rozumět a tohle to zase byl takový teda další příklad na podíl těch exponenciálních funkcí.